Čau, vítám tě u nového videa. Dneska bude trošičku netradiční, protože mi měl dojít taky speciální balíček a já doufám, že už tady je, protože na něho čekám už dost dlouho. Tak doufejme. Čau, Hané. Čau, čau. Jak to jde dneska, dobré? Jo, v klidu. Ježiš, máme zase nepořádek. Haničku! Nedošel mi balíček? Dík. Tak malé, tak až velká. A tak vysoké, tak 5 cm možná. Děkuji. Aha. Kamo? Co to je? Kamo, nevím. To už tady bylo položené. Děláš si ze mě srandu? To není prkínko. Aha. Kde jsi to vzal? Ale vypadalo to tak. Ty jsi říkal, že nic nepřišlo. No však nepřišlo, to už tady leželo. No určitě, kurde, že jsi tady otevřel klíčky. Kamo, a... Já jsem tady nebyl skoro první. A kdo tady byl první? Nevím. Kočka? Jo, jako vždycky. Hané, že dlouho jsem na to čekal. To není obraz. Ty jsi tady na tom krajíš beku. Hané, to by mě zajímalo, kdo to tady teda dal, když ty ne. Moje ne, fakt ne. A kočka má klíče? Já nevím, kdo je. Ne, on nechtěl. Dobře, konec randy. Samozřejmě jsem to věděl, že nám Han krají na YouTube buttonu svoji veku. Každopádně dneska jsme tu proto, protože bych ti tímhle videem chtěl poděkovat za to, že tě naše tvorba tak baví a za to, že to pořád roste tak nahoru. My jsme ten YouTube button chtěli požádat už dřív, protože 100 000 jsme dosáhli už mnohem dřív, ale spíš jsme se věnovali točení, než tomu zařídit to, aby nám ten YouTube button došel. Tady teďka tam máme nějakých 121 000 odběratelů, za což strašně moc děkuju úplně každému z vás i tobě. Je to, jako pro mě ten YouTube button neznamená úplně nějaký, jako, nějakou pomyslnou metu, které jsem dosáhl. Spíš jsem strašně vděčný za to, že točíme aktivně, kolik, 2 roky cca? 2 roky? 9. měsíc 2018 to začínalo, jako že jsme začínali víc točit, předtím jsem točil mnohem méně ty videa. A strašně se mi líbí to, že tvoříme autičkářský kanál, a vás to baví, díváte se na to, sledujete to, potkáváme se na akcích a je to prostě, není to jenom o tom internetovém kontaktu, ale je to o tom, že se prostě vídáme i v reálném životě, za co jsem strašně moc rád. Tohle je jenom taková odměna, která podle mě není úplně jenom moje, ale je celého týmu a je i tvoje, protože bez tebe by to nebylo, já jsem za to strašně rád. Vypadá to takhle, pokud jsi to ještě nikdy neviděl. Je tady vlastně moje jméno, dosažení 100 000 subscriberů, YouTube logo a ten button je takový zrcadlový. To sám vidíš. Možná tam vidíš teďka doma vlastně. Za kamerou. Trošku. Takže není to pro mě nějaká jako super meta, spíš si myslím, že to je věc, která patří nám všem. A jak říkám, já jsem za to strašně rád. Je to taková věc, která je podle mě jenom odměnou, ale nás to nakopává, to, že tě to baví, nás nakopává dál, vymýšlíme spoustu pořád šílenější a šílenější věci. Už teď na zimu máme vymyslenou tak šílenou věc, že přisahám, že se ti to bude strašně moc líbit. Zatím každý, kdo to viděl a svezl se v tom, tak říkal, že to je úplně skvěle. Je to legenda, nebudu ti víc prozrazovat. Samozřejmě chystáme na příští rok spoustu dalších nových projektů, budeme se víc věnovat tomu, že budeme točit víc Evo, Sky a tady ty auta S14, budeme točit víc s kámošema, s týmem, budeme víc jezdit po akcích, snad chcem to pořád rozvíjet a posouvat dál, ale sem tam vidím nějaké komentáře, že někdo píše, hej, proč to trvá tak dlouho, proč nevydáváš se Skylinem tak rychle, jak to vysvětlím po jednoduše, když bych sem točil třeba hry, tak je to něco jiného, jo, nebo kdybych třeba dělal, já nevím, repasy hodinek, tak je to něco jiného, ale ty auta prostě, aby si je držel v chodu, abys tam dělal ty úpravy, aby si s tím jezdil, všechno je to časově a finančně strašně náročné. Nebudem si nic nalhávat, prostě jako příjem z YouTube je tak malý, že to nepokryje absolutně žádné náklady, co se týká provozu těch aut, servisu, gum, natáčení videí, pronajmu letiští a tak. Takže musíme se hodně věnovat jako naší práci nebo produkci a musíme si vydělat na to, aby jsme mohli dělat tohle, protože to je náš koníček.
Takže není to tak, že vydáváme videa a všichni tady z toho žijem. Není to tak, bylo by to krásné, bylo by to skvělé, možná v zahraničí tak funguje, ale u aut v Česku to tak rozhodně není. Vlastně my jsme s Domem i s Jiříkem dělali nějaké statistiky a když je hodně dobrý měsíc, tak se pokryje střih a něco málo na techniku. To jenom abych měl takovou představu. Ale teď pojďme spíš k tomu pozitivnímu. Prostě chystáme toho spoustu i na Furbokem. Já jsem strašně rád, že to nabralo takové obrátky. Vlastně natočili jsme Ukaškáru, které mimochodem na Ukaškáru kanále je to nejsledovanější video v historii celého toho pořadu. Což pro mě je úplný šok, protože přijeli tady za klukem z Frenštátu pod Radhoštěm z vesnice ve své podstatě, nebo z malého města. Předběhlo to videa se všema českýma celebritama a všema tady těma lidma. Já sám nevím proč. Já nevím, proč se to stalo. Jsem za to strašně rád. Díky tomu Evu to dostalo šílené obrátky. Pak jsem začal natáčet s Honzou spoustu věcí. Začali jsme natáčet Drift Projekt, Made in Japan. Já jsem strašně rád, že jsme to takhle vymysleli, že nás Monster propojil. Že vlastně jsem Honzovi napsal na Facebooku nebo na Instagramu, že kámo, neskusíme koupit nějaké staré bavoráky a postavíme z toho úplně nejlevnější driftáky, že pojď, já tě naučím jakože jezdit bokem. A on řekl, že jo, začali jsme točit a podle mě je to v tuhle chvíli nejsledovanější československá série, co se týká low budget driftování nebo celkové driftování. To samé Made in Japan, my když s Honzou vydáme solo videa, tak to nemá nikdy takové views, jako když vydáme buď to u Honzy nebo u mě jeden z těch dílů. Já jsem s Honzou strašně moc překvapený, že vás to tak baví a že to má vždycky třeba pětinásobné čísla proti našim standardním views, což je husté. Každopádně důležitá věc, proč to i tak posouváme dál, je to, že, jak jsem už říkal, tě to baví a proto to není jenom o tom mít nějaké auta, jezdit se někým na nějaké návštěvy, točit o tom auta, točit z eventu a tak, ale je to hodně o té technice. Když se páš na první naše video, na videa teď, tak jsme udělali obrovský pokrok v technice a samozřejmě v postprodukci, v produkci, v sound designu a tady těch věcech, protože jsem se seznámil s Dominem, který, to je příběh sám o sobě, to podle mě můžeme o tom natočit solo video, protože tomu nikdo neuvěří. A my jsme se poznali na Instagramu, prostě jsme z ničeho nic si mysleli, že se známe prostě x let, protože jsme si tak brutálně sedli. Začali jsme spolu točit a posouváme to zase mnohem dál. Já jsem rád, že ten tým je teďka takový, že Jiřík vlastně Šantruček, se kterým dělám od začátku, tak dělá teďka jakoby svoji část, řeší prostě vlogy, řeší hlavně herní videa, teďka chcem trošičku i nějaké herní sforzy a tak. Máme každý rozdělený nějakou svoji funkci a vlastně s Jiříkem jsem točil úplně od začátku, no to jsme začínali úplně na obyčejnou malou kamerku a kde je to teď? A je to díky tomu, že chceme a díky tomu, že tebe to baví. Takže to je pro nás ta největší nakopavačka, že prostě sledujete a dostáváme pozitivní reakce. Jsem tam i negativní, ale to je správně, protože když máme ty negativní, tak nás to taky posouvá, protože si řekneme, aha, tohle není úplně OK, zkusíme to změnit, zkusíme tohle udělat jinak, nebo ba naopak, ty pozitivní nás strašně prostě nakopávají. Takže já nevím ani co k tomu víc říct, prostě jsem rád, že jsme toho dosáhli, je to nějaká meta, ale pro mě je meta dělat videa, které baví mě, a baví tebe a baví nás všechny a hlavně děláme to, co nás baví, to je nejdůležitější. A vlastně paradox, díky tomu, že to takhle funguje a baví nás to všechny, tak mě kdysi Strapo, protože já jsem kdysi dělal manažera pro spoustu interpretů ačkových a v hiphopu, protože hraju samozřejmě R&B, ghetto funk a prostě urban music. Manažoval jsem velké jména, jako třeba Separ, se Strapem jsem dlouho dělal a spoustu dalších. A Strapo mi naučil jednu věc a to je ta, že pokud tu věc, která tě baví, neděláš pro peníze, tak to nemusíš prostě znásilňovat. Jo? Protože kdybych to dělal prostě pro peníze, tak to znásilňuji a vymýšlím úplně každou blbost a točíme každý den videa a děláme to prostě tak, aby nám to vyneslo co nejvíc. Ale my to děláme spíš na kvalitu, chceme to prostě posouvat spíš jako ty levely dál. Takže díky tomu, že máme svoji práci, tak to takhle jde dělat a nemusíme to znásilňovat. Tak to má Strapo. Strapo je jeden z mála raperů, který pracuje reálně, je mezi těma ačkovýma a tu hudbu nemusí znásilňovat. Dělá, prostě píše tu hudbu tak, jak chce, dělá to tak, jak chce a za to já ho strašně moc cením. A my to jedeme prostě úplně stejnou formou. My to nechceme znásilňovat, ani to znásilňovat nebudeme. A jsme strašně rádi, že třeba Mercedes-Benz, AHA Profi, Car Vertical, Race Shop nám strašně moc pomáhá. Jo, to jsou prostě
partneři, kteří nám pomáhají to furt vyvíjet a posouvat to dál, protože je to vlastně takové nitro, protože díky tomu, co oni nám dávají a pomáhají nám a spolupracujeme s něma, tak nás to prostě posouvá mnohem rychleji dál a můžeme ten content tvořit mnohem líp. Takže za to jsem strašně moc rád, protože bez nich by to taky nešlo. Jo, Svaťa, Rims Shop, Monster Energy, to nemůžu zapomenout, to je partner, se kterým dělám vlastně od té doby, co Monster začal v Česku, jo, za což já jsem strašně moc vděčný, protože mi dali šanci jako nějakému tady DJ Lucky Obojovi z Frenštátu a prostě teď je to tak, že jsem jejich ambasador a fungujem prostě, je to husté, že jsem v týmu pod značkou, pod kterou je Ken Block, Lewis Hamilton, prostě spousta světových DJů a je to prostě husté, že se to takhle celé posouvá. Já jsem za to strašně rád a proto do toho vracíme tolik zpátky, protože to chcem prostě posouvat. A já nevím už ani moc co říct, já jsem prostě šťastný. Nic víc v tom asi není a nehledej a budem to prostě dělat touhle cestou pořád dál a budem to posouvat pořád takhle dál a budem pomáhat lidem tak, jak to děláme doteď, ať už sbírky, ať už dobročinné streamy, ať už prostě teďka jsme udělali super skutek podle mě, uvidíš to brzo ve videu. Roušky, cokoliv dalšího, prostě není to o tom, že to znásilňujeme, ale o tom, že nás to baví a chceme to posouvat dál. Už bych to asi ukončil, protože si myslím, že jsme se rozkecali až moc, kdo ví, jestli se dodíval až tady do konce, ale chtěl bych ti strašně moc poděkovat za to, že tě to baví, chtěl bych poděkovat úplně celému týmu, co je kolem toho, ať už parta furtbokem, prostě co jezdíme všichni, střihači, mechanici, prostě úplně všichni, co jsou okolo toho, Nelinka, která se stará úplně o všechno, co se týká managementu, Tomš a prostě všichni další. Není to jenom o mně, je to o všech lidech tady kolem a je to hlavně o tobě, protože bez toho by to nebylo. Takže děkuju a doufám, že se neuvidíme jenom takhle přes monitor, ale někdy se uvidíme na nějaké akci, pokud nám to stav dovolí. Zajezdíme si spolu, pokecáme, počilujeme. A nebo se třeba uvidíme tady na garáži, kde není problém kdykoliv přijít. Samozřejmě teďka to je problém, protože je stav takový, jaký je, ale kdykoliv jindy to jde a budeme se na tebe těšit. Takže ještě jedno díky a měj se hezky. Zatím čau. Tak jo, jdeme ho pověsit někam. Mm-hmm. A kam ho dáme? No, buď tu nad počítač, alebo možná ani by to nebylo. Počítač asi, to je taky divné. Já bych ho dal tam na naši nástěnku, kde máme, ti ukážu naši nástěnku speciální, takže máme tady obaly, tohle jako od Hamiltona Monster, tady máme Espresso Monster, tady máme dárek od jednoho z vás, tady máme naši pikantní omáčku, kterou požáme do nudlí skoro pořád. 10 minut, u nás u Vietnamců objednáš třeba 100 jídel, to je jedno kolik, a vždycky to trvá 10 minut, to je úplně husté, já to nechám. Tady máme katany, tady mám fotky, co mi donesli jedni rodiče, co nás paradoxně sledují se svýma dětma. A tohle bych dal někde tady. Kufříček a la Bořek stavitel, na ten mi nesmí nikdo šahat, protože tady je úplně všechno. A vím, že se mi to nepostrácí, protože od toho mám klíček a vždycky si to zamknu. Tak, dobré? Vyborné. Dobré to je? Mhm. Jo? Tak symetrické. Kamo, počkej, ty se směješ. Máme doma obraz, my jsme z něčeho koupili obraz v IKEA. A tam jsou už šroubky, tam jsou hřebíčky, už to tam byly, ne? Mhm. Když ho tam dáš, tak tady jsou vypínače a to nevychází. Mm-hmm. Tak Nelča, že úplně, co s tím, tak to předěláš a já jo, chytil jsem ten obraz a dal jsem ho takhle. Takže tam je maják s rackama a ten maják je takhle a ti racci tak amo letí tady takhle. Takže u mě není problém s ničím. A přece jenom trošičku nakřivo, ale to nevadí. Je to v míře. Je to dobré? Může být? Teď se v tom nemůžeš ale tady upravovat, kam. Ještě jednou děkuju za všechny od nás a my jdeme teďka makat a odpoledne budeme zase natáčet videa, abyste se měli na co dívat. Takže zatím čau. If you're whipping up work, digging up dirt, or you're in a murk, or you're doing bird, bruv, I don't care, you would get served. Do it for my city and I bring them up first. Bruv, I've been burned, and that shit hurt. Couldn't get worse, thought I was cursed. I was on a one-way ticket to rehearse. Life is a bitch, but you live when you learn.